Jo. Korči, i ty budeš honit vlaštovky? Vidi. Kori. Korino. Bylo dobrý, my jdeme a já říkám malé. Podívej, srnka tady vyběhne, to jsem viděla vždycky jenom ten pes, říkám, že by se... Čau pes. Vyříkej to, za chvilku další, já říkám. Mare, tady se mějí to, kotíkuje. Pořád přibývali, tak jasně. Dopočítala jsem se dobře. Tři, no. Oni honí vlaštovky. Ale zavolej si, prosím, já nejde ten trak. Jo. Ten se, jak je ty to může. Teď zaběhne do lesa. Kde máš bejt? Zůstaň. Nechy Dominiku, ke mně musí dojít. Ke mně pojď. Ještě, paníček. Paníček.